toho jsem vzal Husqvarna. To je skvělý Husqvarna. A sto? On tam by musel prodat, protože koupil traktor, vole. No to jsou dva tuny, jsou 257 v obě a teď je 266, tady si níž. Měli hasiči a prasknul na tom kryt. A jednou ten kryt prasknul. Na 2,70, takže to bylo to vidět.